Holy moly. Tak, a tady další video. Takže. Co pak vypadá náš tým? Říkali jste, že mám mít middle, takže jsem vzal nejdelí. No a zaprvé sebe máme kartuše. Na botu máme Jainu s Kog'Malem. Proti našemu Varusovi s Leonou. OK. No a Jungle Shaco proti Jungle Nocturnovi. To znamená, že Nocturnovi dám na redko trapku, aby ho tam Shaco nějakým způsobem nepřekvapil. Vezmu botu, protože potřebuju dodžovat skillshoty od kartuše. A jinak... Nebudu nějak extrémně vyřvávat, protože přece jenom když tohle točím, tak je nějakých 11 hodin. Dohodím takhle přesně sem. A dohodím potom sem na vchod. Ono by ta jedna možná stačila, ale... Jak vypadá to, že jahodový koláč asi bude Čech. Ještě jenom ujistím, že se to nahrává, jo. Máme tady svoje defense wardy ještě. Tak několik lidí mi psalo, že by chtělo vidět, jak nějak jak hraju middle. Což je moje asi fakt nejslabší linka. Ale tak happens. Vybral jsem si Nidalee jako svého Pokémona. Tak ještě druhou trapku. Tak. Teď vlastně mi tady tou cestou neprojde Shaco, aniž by byl, aniž bych ho neviděl. Leda v případě, že by použil kvéčko. Tak. Ještě mu tam jako good guy hodím trapku a běžím si na middle. Tak. Jinak, jestli se nepletu v následující patchi nebo až v nějakým dalším, máme být zase další změny v džungli. A mají se právě týkat hlavně toho, že se dávají golemy, vlci a tak podobně. Pod miss. Ježišmarja, já zrovna dělám let's play a budu hrát. Master of Shaco už je tady. Napadne jak... Jak cip. Já mám kvéčko, nemám na smartcastu, Jesus. Co jsem to hrál naposledy? Já jsem hrál to Shaco vlastně. Ten mu teče. Teď se tady hrozně zdržuju tím, že jsem chtěl to redku bránit. A stejně jenom bráním, teď tam někdy Shaco je. Není. Nicméně objevil jsem jednoho Jacks in the Box. Mě to trošku zdržuje, takže... A on skočil jenom dozadu.
Oh my god. To je Varus. OK, běž tady do píči, Aleši. Já tady tím pobíháním tady... ...vracím naprosto všechny CSka. OK, pušujeme middle. OK, vrátíme se trošku do normálu. Shaco už byl zpomalený. On za Shaca ty bude mít hodně těžký se vracet zpátky do hry. Když nedá týko nějaký úspěšný gang během několika chvil, tak už se do hry asi ani nevrátí. Podle mě budou chtít gangovat middle. A mojím práci bude i nedát jim kill. Pikovat Shaca v situaci, kdy mají enemy team Olafe, to je hodně troufalý. Ale povedlo se mu dát ten kill. Asi moc nevyskakuje kluku jeden, už a tady. Já vím, že máš exhaust, ale mě to nezajímá. On má pětku, on má dost level advantage, protože jsem tady nebyl. Velkou část svého času jsem strávil protektováním toho red buffu. Čehož nakonec teda vyústil frostblood na naše AD carry, takže se toho vyplatilo. Čekám tady Shaca. Vůbec neumím farmit, panebože. Maria, to je moje první hra dneska. Já jsem přišel z práce. Připadám se jak úplně postižený člověk. OK, přičekám každou chvíli Shaca, jsem navíc ještě i dost vytažený. Ne, Shaca je na botu. Mám běžet potom? Má šestku už, Karthus. A hned dokážu stavit. Takže miss. Instinct. Bekneme si. Oh my god! Napíše Siri. Next, seriously. Oh my god, tak to teda díky. No nic, vezmeme si bodku na nějaký to roamování. Vardu, na nějaký to vardění. Předpokládám, že Shaco bude zase bottom brzo. Co pak nám kartusák koupil? Krystal celý. Kartušák chce být tanky. Oh my god. Oh my god. Ten spíš dává golemy teď. Teda vlky.
Pane bože, proč mám kartu z blůčka, já ne. Nemůžu ten middle vyhrát. Ach jo. Máme po blůčku. Tady má Jax, nemá ho. Aha, nezabiju, tam já musím běhat. Má prostě blůčko, no. Já tady s tím postižením jsem teď udělal nic. By taky potřeboval blue buff, no. Tak bych na té lince to měl velice snadný proti němu. Nicméně nemám. Nemůžu ani roamovat. Že můj nákup je celkem pointless v tuhle chvíli. Shaco? Shaco tady myslím docela ne. Shaco je na topu. Co se mi zdal Shaco na midu? Nevím. Mindfuck nějaký? Kdo se mi zdálo, že mi dával kvéčko? Tady Shaco. Oh, what the fuck? Seriously, nebyl spír do něj? Oh, what the fuck? Tohle... Vrný minum dává kill ten... Pokot. Mě zabije. Oh, kartus tam ještě je. Pane bože, když ten Nocturne jenom chodí dávat killy na top. The fuck. To blůčko prostě potřebuju. Seriously ho potřebuju hrozně moc. Bych mohl začít romovat, protože prostě... Aha, on má ještě red coin, no ty vole. Ach jo, na ten kartus nepotřebuje nic dělat, ten jenom... Občas si zmáčne Jirko. A díky němu úplně šulnovskýmu Nocturnovi, který prostě... Já nevím, ta jedna. Každopádně tohle blůčko teďko nepotřebuji, aby dával enemy. Třeba by ho dal mě. OK, on jde radši na bot, ale nevadí. Tak se ho musím říct sám. Aha, já dobrým tušení, že mě jde pomoct. Oh, oni to přežijou, no seriously. Well played. No, Bellpite. Pěkně to udělal. Co nám kartu skoupil? Damage? No tak jo. Tak když chceš kupovat damage, tak já jdu taky damage. Co bude chodit dávat verity? Kolik má CS, už má určitě navíc, no jistě. Protože dává jako pořád dokola verity. Teď už mám blůčko, když už to bude trošku víc even. Jsem byl tak jednostranný ta linka. Very nice. Your team has
Jo, holko. Už mám blůčko, už nebudu tak snadný target pro tebe. Buzerante. A každopádně si to varnu. Běžím tam. Pěkný smajt, kluku. No, povedlo se. To není šejka, tady je šejka. To vypadněte od toho dragona, ne? Mám ho? Easy? Ty vole! So fucking easy. Easy. Už to začni, prosím tě. Tak. Tady vod, proč jsem po to blůčko potřeboval. Cooldowny, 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 too strong, na nedali. Můžu si dovolit začít rumovat. Ale Archerka se mi vyplatila, protože jsme nějaký ten fight šli. OK. Pekneme si. Trošku lucky killy, ale tak happens. Make Artus na tom je furt dobře, protože nestrácí na killy. Si koupím Rabadom, oh, ok. Vardu, ty potky, když potky teď už tolik nebudu potřebovat, protože budu mít blůčko snad už každý. Teď vím, že ten Olaf prostě prohrál top lane proti Jaxovi. Staví jenom HP regeny. Ale hrozně prohrává. Nerto. Aha! Ty vole, seriously? Lol. Dobrý, máme Shadown. Oh, Shaco, běž do píči. No jo, to se ti vyplatilo to kvěčko, ty idiote. Tak ale pojď, ty debile. To dám spíra. Kokot. Kdyby ten Nocturne nechrápal. Bože můj, tenhle ten Nocturne. Ale já jsem taky tady celkem zbytečně, já jsem moc
moc koukal na toho, že bych šatnul toho Jaxe. Chci farmit. Seriously, taky IKáčka. Šíko se trošku zapomněl. No tak speed Varusovi. Vokujeme Jaxíka. Já to přeskočil, seriously. Tak to ne, kluci. Ty vola. Dá damages? For real? A pojď sem koláčku. Ježíš to kvéčko, leona ty vola. Oh, Jax. Hodně nebezpečně se tam roztočil. Ty vole. Asi mě všimla. No jo. Jsou ty pouky. Nemám farmu. A to se na tom velice dobře s tou farmou proti mně. Ty vole! No, jsem měl ještě flash. Myslím, že ten damage dám. Oh my god. Sorry, tak to je můj fail. Jsem zazmatkoval. Ještě nemám nastakováno. Mám, aha, dobře. Já jsem potřeboval, já potřebuji blůčku. To daj dragona. Ale ten Kog'Maw dává hrozný pecky. Podcenil jsem jeho damage. Já jsem měl udělat tak, že v tom flashnu takhle přes tu zeď se mohl. Proč nejdou back? Oh my god. Se nebudou blbý, ty jenom je taky půjdou, protože mě vidí na topu. A jsou blbý, dobře. Okay, oni už to grupujou. A moment. Tady je Freakel. Oh shit. Oh shit. Oh my god. Oh my fucking god. Oh seriously? Leona, Jesus, thank you. Heal. Oh fucking god. Oh my fucking god. Leona umře kvůli mě.
Oh my god, já jsem idiot. Oh my god, co jsem tam dělal? Umřela jenom kvůli mně. Dimitis. Potřebuji magic pene. Nějaký, i když na druhou stranu nikdo nestaví magic pene. Ale Šejku bude stavit bulvark. Víš, bojím tý Janey jak Shakea, ty vole. A potřebuji group. OK, jdu v roblu. Vezmeme si bůčko. A jdeme na mid. Tak, let's poke. A nechte mě napokovat, please. OK, bych musel něco trefit. Jo, to je ono. To je debil, ten Shaco. Nechápu, co udělal. Nevím, co udělal, Shaco. Věš! Už ty věš. Dobrý kvéčko, seriously. Mám já tak pít Varusovi. OK, a jdeme dál. OK. A back. Ještě běh, Jaina. Proč si všichni běh? Proč jsou všichni back? Seriously? Ne, to jsi neměla tady Jax. To není, ježišmarja. To skoč, ale. Oh shit.
já se backnu. Tom Dragon. Teď trošku tak nějak je to pointless všechno to, co děláme, nevím. Máme prostě píčeviny. A už je tady bulvark, takže... Jenže další tempo jedu asi toto, protože... Protože budu potřebovat armory nějaký. Vezmu Vardu, ať trošku pomůžu supportovi. Nocturne s Olafem jsou dost jakoby k ničemu. Ale zase, oh my god, co tam ten Nocturne zase dělá? To je Free Baron pro ně teď, oh my god. Oh my god. Oh my god, the Free Baron. Jesus. Oni ho nejdou? Oni jenom jestli se nejdou Barona? V týhle situaci? Instinct guides my step. Oh, Kog'Maw versus Varus 1v1. Podívám. Very nice. Ale Varus to nepřežije. Nice, přežil. A Sheiko tam běží. A on tak nepřežije. Tak to je zmrt. Vidím, že nešli toho barana, ty vole. Lol, what the fuck? Nám tam přijde Varus. Ty vole. Karthus. Ty vole, těch hápiček, co mu zbylo. A to je GG. Well played. To zase mě potahal Varus. Ale Kog'Maw nehrál špatně na to, že to byl Čech, byl docela dobrý. Takže jako jsem nechtěl flamovat Čechy teď nějak, aby to vypadalo blbě. Ale byl dobrý. Oh, sorry. Špatná scéna.
Takže docela GG, zadařilo se. Dalo se poukovat docela dobře. Se omlouvám, že jsem nepluvil tolik o tom, co dělám a proč to dělám, ale chtěl jsem prostě udělat nějaký video na mid. A teď jsem přišel z práce, měl jsem chuť si zahrát Nidalee. Hlavně jsem měl first win of the day. Takže jsem jednu hru zahrál. Vidíte, že od poslední hry to je prostě další jenom hra, že prostě jakoby na to hraní tolik času teďko nemám. Takže jsem zatím furt jenom gol 4, teď jsem vlastně dal první hru od té doby se Šakem, takže zatím první výhra. Takže tak. Já doufám, že zítra dopoledne buď udělám nějaký video, ještě jedno aspoň nebo něco, ale v průběhu týdne určitě ještě další bude. Tak já děkuju, že jste se koukali. To je všechno a good night. Ještě by to chtělo vypnout.